Všechny vás zdravíme, už frčíme na letiště. Pepa se ujal řízení a pak vás budeme ovšem informovat. Jenom jak to jde, Pepo, co máš? Jakou máš náladičku? Jídlo dneska je, tak jestli bys jenom řekl tak nějak. Jak to dneska bude vypadat s tím? Já trošku nažral, teď zase mám ten hlad, ale mám se na letišti a už. Dneska už máš. Už je to dobrý, ale. Ty jsi říkal, že máš dneska 1000 gramů sacharidů. Jo. Takže si vezeš si vzadu jídlo. Já si vezu rejži, brambory, sukary a osisak vlastně. No tak to vám pak samozřejmě ukážeme. My klasicky nestíháme, takže jedeme na. No, bude to jen tak. A pak samozřejmě se ozveme z letiště, takže zatím. Bohuto. Dáme možná vzadu, uvidíte naši celou výpravu. Josef Adlot, Tomáš Bureš. Přesně, doufám, že ti lidi slyšeli. Teď je před náma 9 hodin. 9 hodin letíme? Takže jídlo máš navařený vlastně? Mám plný baťoch, takže teď už jenom žrát a spát. Pak dorazíme, tam je 6 hodin posun. Takže vlastně přijedeme v nějakých půl čtvrtý a budeš zase jíst a počívat se jíst. Jdeme si někam nakoupit. Nakoupit a zítra chceme jet do Powerhouse, že musí zacvičit. Super. Takže určitě něco pošleme na nějaký videa. Tak to čekujte. Tak tohle je naše. Pokus číslo 2, tak jsme dostali jedný auto. Hned vám to ukážu. Tohle bylo původní, ale nebyla tam sedačka veprostřed, protože nás je hodně, tak jsme dostali tohle to lepší. Řekli, že jsem moc velký, takže mi dají větší auto. Přesně. Tak to je třeba 25 minut. Tak tady bydlíme. Tady máme i prolejzačky. A trampolínu. Trampolínu. A koudy tam má vždycky. Já, až mě dali sere, sem. Až měla sere, tak půjde bydlet tam. Sem půjdeš ty, když budeš chrápat. A tady ještě vlastně, tady bydlíme. Tady celý to máme pro sebe, s chlapama. Vám to takhle ukážu. Je to tady fakt krásný. A úplný klídeček. My jedeme nakoupit. Tak pojďte s náma. Tady je to fakt klidný, ale to celá tohle část. The New Jersey Englewood. Chtěl jsem natočit baráčky, zatím tu žádný nejsou. Tak aspoň na druhý straně. Červená.
Kolik to má kalorii, počkej. 680. 680, ten si bereš? No, uvidíme, co na to řekne Tomáš. Vůbec nic nevidím, protože točím proti sluníčku, ale jde mrknout, co jsme nakoupili. Ale co tam máme? Jedny rýžáky neslaný, klasika věce. No to moc představuje není vidět, člověče, ať bude nic takhle. Sušený merunky, ty odvodňujou. Tady máme nějaké brambory. Tady máme tyhle ty rýže do mikrovlnky, to je super věc. Škoda, že to není u nás, tyhle ty jsou trošku ze solí. Pak tady máme čistý, protože budeme si dneska už hrát s vodou. Neslaný. Teda slaný rejžáky, losos a samozřejmě voda, to se musí hlídat, takže nejlepší je prostě galon, hlídat si vodu a rejži ještě ta úplně čistou. Že milion rejže. Tak tady mám něco pro trenéra, ať si šplhnu. A uplatek. To je všechno, takhle prostě losos, rejže, brambory, hovězí. Vlastně skoro nikdy necukruju na kuřecím, prostě třeba by tam byl nějaký tuk, aby to lezlo do těch svalů. A to kuřecí ve smyslu nemá nic, jsou to jenom obyčejný proteiny, takže takhle. Takže tak, my jedeme vařit, připravovat a samozřejmě zůstaňte na lazení, sledujte dál a v dalším videu určitě zase něco zajímavého ukážeme. Ahoj!